tak už jsem odpovídal tam v nějaký televize. Abyste uspěli na Slávii, tak se musí sejít několik faktorů a ty jedny, že musíte být na to soupeře ke Slávii právě dobře připravený. To jsme byli jsme dobře takticky svázaný. Musíme dát gól, to jsme dali, šli jsme do vedení, to bylo fajn. A samozřejmě musíme taky přežít nějaké šance a když tomu přidáte jako na svou velkou bojovnost, tak něco uhráte. Samozřejmě vím, že Slavia Praha měla v závěru drtivý tlak a Bajza tam chytil ženku, ale já si myslím, že to, co jsme tady chtěli odehrát, jsme odehráli a revizovali se jedna, je to bod, který nám nic neřeší. Nicméně jsme v té střední skupině a máme o dva body míň, než jsme měli loni a jsme rádi, že ta sezóna také vpadla. Děkuji za zhodnocení, prostě pro vaše dotazy. Radku, počkej na mikrofon. Dobrý den, já tam říkal Jarda Veselý, že úspět na Slávii se může v případě, že budete odvážní dopředu a že budete Slávii hodně bránit. Splnili jste to dneska? Začali jsme tak, jak jsme chtěli, došli jsme do vedení, ale od takové 20. minuty do takové 65. Slávie měla tlak, to přiznám, tam jsem uvažoval o střídání. Nicméně od té 65. minuty myslím si, že dvojice Truslava Šulín začala být velmi nebezpečná. Začali jsme podnikat rychlé protiútoky a myslím si, že jsme tam po jednom po dvou gole šahali. Nedali jsme, ale myslím si, že jsme tady v Slávii Praha byli důstojným soupeřem. Díky. Tam to tam vzadu. Dobrý den, trenére, Vojtěch Šehan, Český rozhlas. Trošku deja vu, loňský rok v nastavbě jste vlastně Slávii taky překazili boj o titul, dnes jste ho vyloženě zkomplikovali. Je to třeba nějaká větší motivace, když víte, že Slávii můžete nějakým způsobem uškodit? Ale to my nechceme škodit Slávii, tak to vyznívá špatně. My jako Hradec Králové hrajeme dvě sezóny v azylu, takže nemáme zápasy doma, buď to venku, a dovolené na neutrálním hřišti. A musím teď těma klukama směknout, protože do Boleslavy z začátku jezdilo pár diváků z Hradce, ale nicméně je to dálka. A když hrajete zápasy ze Spartu nebo ze Slaví, tak přijde vždycky plný stadion a vás to víc věcuje. Já nemám vůbec nic proti Slávi a naopak bych chtěl ještě připomenout, že asi tři neděle zpátky jsme hrali ze Spartou a hrali jsme od 20. minuty v 10. A vlastně jsme až do poslední chvíle čili 1-0 pro výhře Sparty, takže my máme ty zápasy rádi, když je plný stadion. A ten stadion, ty diváci můžou fandit soupeři, to je fajn prostě, jo, ale jak opakuju, proti Slavii vůbec nic nemáme, naopak ty zápasy ze Spartu, Plzní a Slaví na to. Díky. Dobrý den, já bych se zeptal na obě dvě ty branky, na tu vstřelenou, bo takhle jste to chtěli zakončovat a pak na tu inkasovanou, protože jste vlastně si takový nešťastný vlastně. Tak ta střelena, tak když nevystřelíš, tak gól nedáš, tak to zaplaval ten gól, tak zaplat mám mu za to, to prostě, myslím, že jsme to obehrali nějak do strany a přišel centr, tak Kučera vystřelil, zaplaval to, vedli jsme 1-0, to je prostě dílo štěstiny, co si tam říkat. No a ten gól, my jsme byli připravený, čekali jsme se stavě Masopusta od začátku na pozici pravého stopera. Připravili jsme se, že jakoby bude útočit, připravili jsme se do douděru na rychlou pravou stranu. Nastoupil Ouzu a ten nám na začátku udělal největší problémy. My jsme nedostupovali, nechali jsme ho často odcentrovat. Jo, takže dostali jsme potlak třeba douděru, ale Ouza ne. A Ouzu nám tam dával několik balonů a z toho jsme si dali bohužel vlastní gol, ale já se na to Gabriela zlobit nemůžu, protože on nám zavřel tu zadní, takže kdyby nezavřel, tak by byl naštvaný víc, takhle to prostě dopadlo, jak to dopadlo. Dobrý den, Petr Vík, ČTK, abych se zeptal, jestli vašemu mužstvu nějak sedí ten styl Slávy, protože už jste třikrát za sebou obrali o body a věnitně mě děláte teda velký problémy touhle. Tak, my se snažíme být nevřejmě pro každý, a už jsem na to v té otázce odpovídal. My prostě máme, dneska jsme měli štěstí, nevím si říkal, že ne, ale třeba když jsme hráli ze Spartu na podzim, tak jsme první půli vedli 1-0, hráli jsme proti 10, šáhli jsme tam na výhru a pak prostě jsme to nedodali 2-1, tam jsme to štěstí neměli, jo? Tak jak říkám, my prostě jsme chceme být nepříjemný každému soupeři a vyhráli jsme v Plzni, remizali jsme na Slávii a porazili jsme doma Slávii první kolo, no a potrápili jsme Spartu, takže já si myslím, že tady s těma soupeřima, nebo pro ty favority jsme takový nepříjemný. Horší je to, když prostě přijde mužstvo relativně naší úrovně, naší kvality a musíme
nejenom takticky to svazovat, bránit a chodit do rychlých protitoků, ale musíme něco tvořit a tam vidím prostor pro zlepšení Hradce Králové. Díky, Radku. Trenér jste, nebo takhle, máte chuť u toho týmu zůstat i příští sezóně? Na pozici asistenta určitě. Na pozici hlavního trenéra? Já už jsem na to někde odpovídal, když jsem byl hlavní trenér v Teplicích, tak prostě mi to semlelo a já si myslím, že jako asistent mám větší přehled než hlavní trenér. Hlavní trenér má větší zodpovědnost, kouká se na ty konkrétní situace a jako asistent mám větší přehled. A myslím si, že třeba ten hlavní trenér v mé osobě může mít oporu z toho důvodu, že já ambice být hlavní trenér až tak velké nemám a tudíž nejsem proto, aby jsem hlavní trenérově spozval Jaroslav svého místo. Ne, to nejsou moje ambice, já jsem proto, aby jsem pomohl Hradci Králové v této pozici. Dobře, a Hradec vás nebo třeba vedení Hradce tak vás přemlouvá, nebo aspoň mám takové informace, že se vám o tom minimálně teda mluvili? No, já jsem odpověděl, jak odpovídám vám, no, tak to je tak, já jsem sem přišel s Mírou Kupkem před 2 lety do Hradce, tak samozřejmě jsem na začátku říkal, že ho nebudu střídat, že ho zase vystřídám jenom tehdy, když přijde třeba nějaké krátkodobé zdravotní indispozice. To už bylo loni na podzim, tam jsme, myslím, hráli, tam měl covid Míra a hráli jsme Novence 1-1, porazili jsme Olomouc 3-0 a teď se to vlastně zopakovalo, no a prostě to je takový ten krátkodobý záskok, ano, to ano, proto jsem tady, ale dlouhodobý záskok si myslím, že asi prostor dostal nějaký trenér. Takže to úplně vyučujete, že byste od příští sezóny byl hlavní trenér Hradce Králové? V tuto chvíli si myslím, že by to asi nebyla cesta. Díky. Nějaké další dotazy ještě tamhle? Dobrý den, Skála sportovní. Vy jste říkal, že hrajete na neutrální nebo na cizím hřišti. Jaké jsou poslední informace, že byste se vrátili do Hradce? Jsou optimistické? Tak to asi není otázka pro mě. Já jsem tady bez sportovní úsek. Ale co takhle se k nám donáší, tak samozřejmě nějaký lehký skluz tam je. Nicméně nějaká varianta, že bychom zašli třeba první dvě kola venku a pak třetí kolo se vrátili domů nebo a tak dále a tak dále. Dělá se všechno pro to, aby jsme podzimní část zašli na nových lízátkách. Díky. Nějaké další dotazy? Pokud nejsou, tak vám poděkuji. Poděkuji trenéru Hejkalovi a budeme se těšit zase někdy příště. Děkuji vám a nashledanou.